Takže tady tohle to je hlavní geolog JK ve Ventarule na vrchu Boreč 448 v Českém středohoří. Fouká to tady normálně teplý horský vzduch. Takový fan z toho, ne? Možná jsou vidět ty čmoudy. Jak se ti tam líbí? Je to super, ne? To je unikátní jáma, tohle to se tak nevidí. Prožíváš to, to je správně.